Desítky lidových tanečnic, tanečníků a muzikantů nejrůznějšího věku se prezentovalo na tradičním folklorním festivalu Pardubice Hradec Králové. Akce je ojedinělým dvouměstským festivalem, který našel své pevné místo v kulturních programech obou východočeských metropolí. Festival je zároveň největším festivalem folkloru v Česku. Stěžejní hradecká část byla situována do Žižkových sadů. Program na pódiu otevřely dětské soubory. Hradec Králové na festivalu zastupoval všem dobře známý soubor Červánek. Tento festival slaví 30. výročí. Řekla bych, že jsme byli téměř od začátku, takže určitě přes 20 účastí na tomhle festivalu máme. Některé děti nám prozradili, kdo je k folkloru přivedl. Moje sestra a můj bratr taky chodili, a tak jsem začala chodit taky. A moje mladší sestra taky teďka chodí. A přivedli mě do Červánku rodiče. A co tě na Červánku nejvíc baví? Teďka to vystoupení, podle mě nejlepší ze všech, ten jarmark, co jsme měli, takže asi ten jarmark. Podle vedoucí souboru je Červánek otevřen všem. Prostě kdo chce, má zájem, má chuť to zkusit, tak prostě přijde a začne s náma. A myslím si, že zpívat se naučí určitě všichni. A to tancování, tak každý má nějaké dispozice, takže když to vyjde a jde mu to, tak vydrží dlouho, protože ho to taky baví. No a když má vlohy k něčemu jinému, tak se to vyzkouší a zase třeba přejde k nějakému jinému koníčku. Po vystoupení dětských souborů přišla na řadu část, ve které se prezentovaly soubory dospělých. Na pódiu byly k vidění soubory z nejrůznějších míst České republiky. My jsme práchenský soubor písní a tanců ze Strakonic a přivezli jsme tady hlavně kus toho jihočeského folkloru, protože tady ve východních Čechách je to zase trošku něco jiného, tak určitě i pro vás je to tak trochu i exotika. A jinak náš soubor už funguje docela dlouho, byl založený v roce 1949 panem Josefem Režným. To znamená, že už máme více jak 70 letou tradici. Práchinský soubor ze Strakonic předvedl velkolepé vystoupení, jehož základem je dudácká muzika. Krojovaní umělci doslova roztančili hradecké Žižkovy sady. Festival ale pokračoval i na dalších místech východočeské metropole, například pořadem scénického folkloru v Klicperově divadle nebo večerem na Šrámkově statku v Pileticích.